Zdarec, vítám vás u nového videa. Dneska to bude epizody GTA 5 online a nejsem tady, jsem tady s Petrem. Čau. Díky za tak přepustěný začátek a dneska si dáme zač. S Petrem. Parchantova. Je tak, já mu dám levý hák do gulí, tak pojď no. No ani nemůžeš pít, jsi špatný. No, no tak to je aim tohle, ty vole. Já myslím, že se netrfíš jenom ze zbraní, ale se netrfíš ani pěstí, vole. A dneska si dáme závod s těmato kamionama. Protože všichni znáte, prostě klasická Mobile Operation Center. Šaselek, ty vole. Super. Štěpane, šťastný nový rok. No děkuji, je březen, takže Petr to má o 3 měsíce posunutý, bohužel Petr je Petr. Jsem dal i Petr. Za ten 40, že já jsem rád, ale nevím, kde seš, jo, tamhle. Takže dneska pojedeme s Petrem na Mount Chiliards Mobile Operation Center. Nevím, jak to dopadne, protože vůbec nevím, jako to má výkon, jakoby dost to hrabe. Zkusíme to s návěsem, kam dojedeme, a když to jako odpojíme, protože myslím si, že úplně nevyjedeme až nahoru s návěsem, jestli vůbec nikam s ním dojedeme. A Mobile Operation Center se každý zná, už tady nějaký pátek je. Takže Petře, dej si waypoint na vrchol k té boudě. Já jsem na tu budku nahoře. No já taky. A myslím si, že se můžeme vydat. Máme oba dva úplně stejný Mobile Operation Center, protože prostě oba máme rádi zelenou a oba máme rádi zelenou v kombinaci s černou. Takže no, jedeme tam. Nebo tak, spíš vždycky se hodí černá, jakoby barva prostě, černý. Zaprý, nám se líbí, jakoby já bych se mohl dát modrou, tyhle, no uvidíme. Jako, nebo žlutou k tomu, jako. No jak já spíš takovou svoji modrou, protože jsi zelený kanál a já jsem modrý. Ale nevím, jako, jaká modrá tam je, aby to vypadalo hezky, protože tahle černá vypadá pěkně s tou hezky limetkovou zelenou, ale já, černá hlavně. No, ale já nevím, jestli v GTAčku je nějaká modrá, která by se k tomu hodila. Jo, to nevím. To bychom museli zjistit, ale no tak se čurák, no. Vážně, já tady sejmu ty vaje stánkaře. Kam tady tak malý stánek a mě to sejme. Dělej, jeď. Máme krásné klaxony. Ve, Petře, netlač mě. Kam tady se mu každý auto, ty vole, to je tak obrovský. Kam, počkej, vejde se do toho pruhu. Nevím. Když zajedu také do pruhu. Jasný. Jakoby kdybych jel úplně jako přesně mezi těma čárama, tak se vejdu podle mě jo, akorát. Jo, vejdeseš. Vejdeseš? Co? Jako v pohodě. No, jakoby jo, no, ale nechtěl bych to potkat na ulici. No, pak tady budeme muset zatočit, tady nevím vůbec, jak pojedem, protože tam jsou vždycky cestičky, že i s jakýmkoliv autem se trošku bojím. Že to vytočíme. Ne. Tady je hodně ostrá zatáčka. O, ježiš, tady už to hrabe, jo? Já už jsem zasek. Super. Ty, výborně. No, jo, jo. Třeba nepotřebuji help. Já jsem se tady zasek o svodidlo. Kamu? Literárně my jsme ještě nikam nedojeli. Já vím, prostě tam mám. Já nevím, umím couvat, já sice umím soumat s návěsem, akorát že ve farmingu. Já ti řeknu, no tak tam přesně ne. Ježiš, teď já jsem se tady zasek o sedu. Ne, ne! Třeba tam taky ne, já jsem spíš jako byt tam vepředu. No já vím no, ale jako já úplně nevím, jak tady, funguje to jako v jaký... Tamhle, ti ukazuju, tam jsem. Jo, mhm. No, spíš tam. Kamu, jak to zatáčí mě, protože tady to nefunguje jak v reálu. Díky. Já tě neviděl co hrubu vůbec, protože jak jsi malý, já mám tu kameru zde. Teď jsem viděl, jak jsi vyjel. Okay. Já taky jsem si říkal, jak jsem vystoupil. Vystoupil? Kamu, no, já se no. Nevytočím, si prostě nejde co. Já ti budu říkat, dozadu. Aha, dobře, dík. No teďka dobrý. Oh. Teď, no ještě. Či kde máš ty tu Mobile Operation Center? No tamhle. No pojď mi to portlo někam. No já právě si říkám, kde je. Kámo, mě to pod svý portlo. No já to vidím právě. Já právě si říkal, kde no, máš tu Mobile Operation Center. Na těch betonových. No, já jsem tě tady právě viděl, no tak já tady couvu jak kretén. Bezbytečně, protože pan si tady portne bokem. Ono asi, když se zasekne, tak asi dál. Se portnu, nebo já nevím. Já to tady zkusím zkrátit, uvidíme. Jestli kamo, to je hrozný, on jak je, ten návěs je hrozně široký oproti tomu kamionu. Tak já vždycky zatočím a pak sejmu něco tím. No, tady to radši mu po cestě, protože co si budeme, myslím si, že tohle je jediná cesta, jak s tím zim někam dojde prostě po cestách a úplně nebude to vhodný na zkracování. A myslím si, že prostě když si jedem dolů, tak už se nahoru nedostanem. Tak určitě. Jako byl by hustý tam dojet s tím návěsem, no, ale když vidím, jak jedu tady, protože on totiž je strašně nízký, jako by on má něco dole, nějaký no, jako z boku, jaký černý věci. Jo, tam má nějaký rantl uprostřed, nevím, jako co tady, to tam je, ale... Ještě cesta, jak to celkem jde, jako, Ne! Tak, ty jsi ten největší kokot. Nepadáš? Ne, vůbec jsem tady nespadl z mostu, ale dobrý. Hrabu, ale jedu. Počkej, to máme tady vyjet nahoru. No, tak to... Jakože já jsem už viděl, jak tam se vyjíždět, ale viděl jsem, že druhý týpek měl nějaký raketový auto. Pojď. Poháněl ho, jo. Aha. Wow. I tak tam nevyjel.
Vůbec ale nesejmu jediný strom, co mi tady překáží v cestě. A ty nevím, jestli to vyjedu, protože nejsem moc rozjetej. A jsem radši jaký... Jo, aha, tady jsem asi do... Mě to tudy vede, tak já nevím. Jo, já no, ale já tam nevyjedu už tohle. No, tady je strom, teď se o něj zaseknu určitě. Ne, dobrý, jedu. Ne, ten nesmím vzít. To jsem sejmu. Pojď. Já jsem to sejmu. Koukám ty kola, nice. Já jedu, sice hrabu jak svině, ale jedu. Já jedu za tebou. Akorát, že nevím, jestli tady to vytočíme. Ale tady je ten. Pašerák, tak za to třeba uhne. Jestli ne, tak ho přejedu, jestli k němu dojedu. Pojď tady. Dobrý den, pane. Omlouvám se. Já to nechápu. No já nevím, ale teď je ten horší kopec. Ale tady nějaký týpek se opaluje, že pane. No, já jsem ho potkal, jsem se s ním ťukl. Pojď. No, tady nesmím sletět, protože to už bych se pak já se nerozjedu. Ono možná pak přes mizerní karučku to třeba pojede. Hele, men jsem byl s autobusem, tak jako mě přeje, že tohle musí být výkonnější, ale no, zase ten návěs je dost těžký. No, zase je jeden kus v celku. Pojď, jako jedu, ale hrabu jak svině, kámo. Pojď. Kámo, to je, co by zase nápad. Jakoby takhle, už nejedu. A když se chce rozjet, tak hrabu. Jak tu, že jedeš? Ne, tě mobil, už taky nejedu. Tak to zkusíme odpojit, odpojil jsem to, pojď. Jeď, no. Ono to jakoby nejde ani bez toho návěsu, Petře. My se ani neprotáče kola, jo, teď už. Mně se protáče, ale na místě. Tak odpojím, čímže to odpoješ? Háčko drž. Kamo, já se nemůžu rozjet ani bez toho. Pojď, jeď, možná když pojedu trošku bokem. Jo, ono tady, jak to jedu, sakra, jedu úplně bokem, ale tak divně. Když to vezmu tudy. Kamo, jak můžeš jet? Jo. Chytil jsem to, má pašerák. Jako já taky jedu, ale nechápu, jak ty to vyjíždíš, mě přijde, jako že se vždycky rozjedeš úplně v pohodě. No, já, jakoby, já nevím, nemáš tam nějaký lepší motor, nebo já nevím. A no, jako jedu, ale hele, tady to zrchlo. Nice, jsem tady. Cítím sluníčko do ksichtu, kam to by to čoudí. Mě taky. Petře, to úplně nebude ta správná cesta. Vůbec to, ne, já nechci dolů. Jaha, já jsem právě myslel, já jsem tě chtěl pozdravit. Jo, jaha, tak přijdej. Dobrý, čekám na tebe, jeď. Dělej! Já tě potlačím. Já se tady bojím na head. Ne, já spadl dolů. Pojď, pomohl jsem ti? Asi jo, co? No, jako jo, bylo to chtěcí, já jsem si schodil, ale okej, dobrý. To kecáť, já jsem spadl. Tu zatáčku. Ne, okej, okay. Tak já si jdu dolů. Ne, stůj! Ne. Dobrý, hele, stojím, ale já si úplně nevěřu. Zkus se vycouvat. To asi nevycouvu, kámo, ono to ale vůbec nemá rejt. Já zatáčím a ono to jde na mě. Tak vlastně já tady najedu, jak jsme teď přijeli. Víš, tady shooter. Dobrý. Hele, jakože nevím, no. Úplně nevěřím s tím, že to vědu. On se hrozně blbě zatáčí, na to, že to je kamion, tak to má rejt úplně jako, že ho nemá skoro. Jako právě, že strašně malé. To vůbec nerejduje, jakože teď si vem kamion v reálu, ty ve. Myslím, jak se spadnul další pašerák, dobrý den, pane. Já se nesmím najít moc. Pojď. Tady pane, jedu. Ale bacha, ti nevede kamion, víš, co se stává, když vystoupíš na tomhle místě. Víš, se vím, že mi sejmeš. Já jo, dobrý, jak já se taky radši vemu. Nikdy nevíš. Já vlastně mám, že mi to nevzalo. Mně ho to vzalo, protože jsem ho neměl. Tak, nastoupím, jedu. Včera vyplácal. No, a já myslím, že ho máš pořád. A já myslím, že ho tam máš, no, ale nevím, co se rozjedu, jo, rozjedu. Tak jeď, nebo mám je první, jeď. No dobré, já jsem si ještě nenastavil pořádně. Teď už to docela ženem. Vy to ženete. Ale nesmíme vypadnout, další pašerák, dobrý. Bacha. Kam to, ježiš, já jdu furt bokem. Kam to, co je tak blbě řídí? Ne, Štěpáne, ne. Dobrý, brzím, počkej. Pojď, rozjeď to, kámo, hrabu jak svině. Víš, couvni, kámo, radši fakt couvni dolů a rozjeď se. Ať ti to neklouzne dolů, ty. Dobrý. Já nevím, jak se můžu otočit, ty vole. Pojď. Kamu ten prašerák tam stojí a čumí? Moc se fotí! Moc se fakt fotí? Nebo... Jo, fotí si to, jo, vyfotil si to už, ne? Když majde, vole, nebržím tady fotit, tohle. GDPR, vole, ajdle. Dej mi ten mobil. Nebrž se zvedat. No, $26, no to mi stačí jako odškodnění, děkuji. Kam, já nevím, jestli to budu rozjedu, protože jako ono... Já to musím stočit trošku, abych sel dolů. Až se na... No, tak, a teď bych mohl se rozjet. Jo, teď, dobrý. Nice. Že on jak to nezatáčí, tak ne, kamo, mě to prostě vůbec nezatáčí. Pojď. Jako já zatáčím na poslední chvíli vždycky. No jako já taky, teď musím, protože já zatáčím prst. Tady nedržu úplně on to fakt, kamo, na to, že tak, jakože, mě by zajímal normální kamion, jestli, no tady to nemyslím, jeden tohle hrozný kopec. Nebo já radši počkám, až projedeš. Ne, dobrý pohled. Mě přeji, že to jako jedeš, že tady to pak jede líp. Protože tady jsem někde spadl v tom svém videu. No já vím, no, tak tady si jumpoval. Dobrý. Pohodě.
Tady si, a? Ne, tady, no tady jo, tady jsi to hnal plnou rychlostí, ale tímhle s tím nedáš takovou rychlost. No tady si jel moc rychle, no, ale tímhle s tím tady, no to docela, ježiš, já tu ženu nějak, tak pojď. Tady nevím, to, vytočíme to vůbec. No. Ježiš, aha, to je až takhle prudký. Já to vezmu po tu skálu. No, tak ne. Okay. No já jsem si říkal, ale úplně na to nemám výkon, jako. Je furt bokem, tak přes ručku. Pojď, to je kam jako jede to, drží se to celkem. Hej, teď tady si spadl. Tady, tady už není pořádná cesta, jakože. Oh, sorry. Ne, sorry, já jsem tě viděl to a nejenom si byl ve mně. Chceš nějak narovnat? To je dobrý. Čekaj, já tady tě předjedu. Tak, dobrý? Jo, v pohodě. Kamuška, že tady něco nabijáky, kámo, jak Mudrunner, to by byl super. No a teď tady bacha, tady je to hodně úzký. Tady. Tak ty kam okouzlo to. Ještě dobrý, pohodě. Já jsem ještě ne... Ale kam, počkej, tady je vrchol. Tak to nebylo tak těžké, jsem čekal mnohem horší. Ne, no. Pojď. Jakože, takhle. Na to, že to je kamion, jakože s tím návěsem, to je prostě bez šance, protože on je hrozně těžký s tím návěsem. A zároveň se vyjedem až nahoru úplně k té vyhlídce. Pojď. Tak. A už jsem úplně nahoře, s otázkou, protože tam se určitě nevlezu. No právě po těch schodech úplně nevím. Tady ty první vyjedu, ale tady podle mě se nevlezu mezi ty dvě skály úplně. Jako teď to třeba jsem chytl backrib, že nechápu jak. A podle mě tady nevyjedem, už tady se nevytočíme. Moc tam nevyjde úplně. Škoda, že to Včko a Sko nefunguje. Takže jsem musel si víc nadjet. Jak s kamionem. Možná tady, když si jako nedá tady... Možná tady, počkej. Či co vneš trošku? No ono to... Kam to... Já držím úplně plnej doprava a... Jakoby... Přinecovu. Na čem držím sakra? A co je? Ty jsi ve vzduchu, počkej tě poště. Jaha. Jo dobrý, děkuji. Já to zkusím... No zkus to odtamtud, no. Já už jsem zase zaseklej. Tak on to sklouzne. Aha. A možná, že to vycouvá. Možná, počkej, možná od co, když si najedu. To je od těch... od těch vlaječek. Tak pojď. Kam to je hrozný. No počkej, pustíš mě tam, sedeš. Jo, to jsem se moc nadel, ale... Jo. Tady jsem se něčím zasek na nějakým šutru. No ale tam se nedá už vyjet. Ale jako, dojeli jsme sem, což si teda mega divím. Tady pípá ty vole. Tam podle mě, tam je ten šutr blbý, ještě zleva. Tak já tam zkusím dostrkat. No ale tak já jsem se zasek taky o něco, nevím o co lení. Já mu pocela se zaseknu, jo, já mám totiž kolo ve vzduchu pak. Ono totiž tady je uprostřed takový věc a ten je zasekává. Ne, jsem se překlopil. A dobrý den, páňové. Jo, tady ten týpek na mě kašle. Já tě dám. Jako já si myslím, že tam víc jsou, spíš nadsou a to. Jiná cesta tam asi nevede úplně, jakože no, kdyby se tam dali. Rej, tak je to... Ne, já jdu dolů! Brzy. No, jako ono to je stejně asi jedno. No, tak potkáme se dole, Petře. Já jsem se tady zasek, takže se asi nepotkám doma. Pojď. No jako já se ale odtud nedostanu, já tady je takový prudký kopec, že jo, úplně to jede, a ono to vůbec nebrzí. Počkej, když tady kdybych vyjel, kdybych tam mohl někde na tu levou cestu, on je tady nade mnou, jenže ono jako vyjet tam, ne, brzy. Kam to vůbec nebrzí, ale teď se ale nedozjedu. Jo, ono když pustíš ručku a začneš se rozjíždět a hrabeš na místě, tak jedeš do záru. Jo, ty jsi tam, vidím tě. Tady jsem. Čipáre, jdu za tebou. Jo, brzím. Kam to prostě nebrzí, vůbec nic to nedělá. No a už jsem dole. Jo, on to je normální kamion, on má jenom ten chest plate vepředu. Ono pod tím je normální kamion. Jau. Proč mám krev ze spoda? Jo, vlastně. Je, nazdar, jak tam přistál. Ví já mě. Kam, ale to se nedá řídit vůbec toho kopce, prostě jede furt smykem a je... Já jenom držím, já ani se držím po tebe sama. No, jede, jo. Kde seš? Je tady. A tady vycouvu radši, protože jako couvání je jediná dobrá jako cesta. Vo? Kamu, já jdu kam. O, teď jsem se dostal k kamu to pole? Kamu, ale to pole je dobrý, ty kola, jak jde úplně podle toho terénu. Skáču. Hele, vlak jde, ho zastavím. Pojď, zastav vlak. Co? Já jsem viděl úplně, že... No, úplně jinak jsem to viděl. Já jdu ženu. No to možná, ale všem ti to bude. Zastavím kamaráde. Já chci jumpovat na vlak. Pojď dva kamiony, protože tři všem moc to dáme. Kamo, jedu furt bokem. Počkej, pojď, vente mě sebou, hoši. Ne, tak. Hej, Joku, to nejde zastavit, to je prostě debilní v tom GTAčku, že... No co? Já jsem bouchl! Kamo, co? Jak jsem mohl bouchnout, když jsem najel kolem na nějaký šutr jenom, blbej. Dobře, pane, odvoz, prosím. Ne! No, ale lidi,
pro tohle video to bylo všechno. Takže děkuji, že jste se podívali. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like. Do odpadu můžete kliknout na tlačítko odběru a uvidíme se opět u nějakého dalšího videa. Děkuji, mějte se a čau. Čau.